Karel IV. Český král Karel IV. Největší Čech. Problém je v tom, že v Čechách nikdy žádný český král Karel IV. Nevládl. Co kecám? Karel IV. Přece český král, největší Čech a tak dále a tak dále. No jo. Jenže jde o symboly. A Karel IV. Si velmi potrpěl na symboly. Celá ta vláda je založena na tom, že symboly, symboly, my si je tady postupně budeme skrze texty a obrazy ukazovat jeho symboly. No, ale on sám provedl poměrně zásadní symbolickou operaci, kterou sám sebe úplně přesymboloval. Tak za prvé, ten chlap se vůbec nejmenoval Karel, jmenoval se Václav, jak dobře víme. A jméno Karel si vzal, že to byl věřovací jméno, dostal ve Francii. A český král Karel IV. No a kde je potom Karel I., Karel II. A Karel III.? Tady se žádní takový nebyli. Karel IV. Je český, jakožto český král je Karel I. A on se rozhodl, že důležitější pro něj je to říšské počítání, ve kterém je potom Karlem IV., protože tam samozřejmě v rámci říše byli Karlové. A hlavně ten Karel na počátku, Karel Veliký. A abychom rozuměli tomu, čemu pořád moc nerozumíme, to znamená té hře karlovských symbolů, musíme zcela zásadně počítat s postavou Karla Velikého, jakožto s tím zásadním vzorem, modelem, projekcí, kterou Karel IV. Měl. Víte co, přečteme si to přímo od Karla samého. Karla Václava, jo? To je jako když prostě starý Ratzinger si začne říkat Benedikt XVI. A si jako zapomen na to, že je Ratzinger. Proč Karel IV., že otevře Václav, všechno, svatováclavská koruna, všechno je v Praze svatého Václava. A proč je to jméno řekl? Píše Karel IV., nebo ten chlap zkrátka. Tomuto Janovi českému králi se narodil v Praze z královny Elišky prvorozený syn jménem Václav léta páni 1316. V době jeho vlády ve Francii léta od vtělení páni 1323. poslal nejíž řečenýmu otec k jmenovanému králi Francie, kdež jsem byl v 7. roce svého chlapectví, i dal mě řečený francouzský král od biskupa věřmovat a určil mi stejné jméno, jako on měl totiž Karel. I dal mě za manželku dceru Karla svého strýce jménem Markéta, zvanou Blanka. A tak dále, a tak dále. To znamená, Karel si vlastně volí svoje jméno, on se mi sama přeznačuje. A pokud středověkou kulturu chápeme jako kulturu opravdu velmi prostě semiotickou, tak která je skutečně založena na symbolech, na tom, že jak se co označí, tak toto opravdu je, tak Karel je skutečně prostě panovníkem vrcholně středověkým, chceme-li. A to, že se v Čechách ujalo to Karel IV. A nikoli Karel I. Dobře, my si pak víte, kdo je teda u nás reálný Karel IV. Není. Prostě v Čechách nikdy žádný Karel IV. Nevládl. Po Karlu IV. tom našem, tom známém, tadyhle s tom, vládl potom až Karel II., který se ovšem nazývá Karel VI., ten vládne v letech 1711 až 1740, to Habsburg. A VI. Je jakožto římský král, to je ten, který se počítá podle Karla. Ale v Čechách by vlastně měl být Karel II. A potom je rakouský císař Karel I., který vládne v letech 1916 až 1918, blahoslavený Karel, jak říkají někteří. A ten je vlastně Karel III. Z hlediska českých králů. Takže Karel IV. U nás nikdy nevládl. Možná kdyby byl býval kníže Karel Schwarzenberg, se stal prezidentem, symbolicky bychom ho bývali mohli označovat jakožto Karla IV., který u nás vládl. Ale nevládl, takže to bychom byli kontrafaktuální historii.
Takže tolik ten jeho vlastní životopis. Ostatně vlastní životopis taky vždycky určitá semióza, přeznačení sebe sama. Jo, každý život je plný neuvěřitelného množství nějakých prostě událostí, větších, menších, symbolického významu nebo nesymbolického významu. Ale pokud kdokoliv, jako v tomto případě Karel, píše životopis, říká, a já chci sám rozhodnout, co v mém životě bylo důležité a co ne, čemu dám ten význam symbolu a čemu ne. Snad ten starý dětský film Přijela k nám pouť, jak tam ty kluci raubíři nutí ty holky, co jezdili na zakázaném kolotoči, jako takovou bahnitou stezičkou se sklouznout do rybníka, a ty jak vždycky potupí a dívky piští. A jedna taková ta opravdu jako statečná, že jako fyzicky si neubrání, ale řekne já sama. Takže napsal vlastní životopis, to znamená já sám si udělám svoji semiózu. No, Karel IV. Je velký semiotik. Protože celé to jeho dílo, jak jsme říkali, je to dílo skutečně na rozdíl od té fyzické české říše, že ho máme tady zachováno, to vizuální, výtvarné, neustále pracuje s tou dvojí symbolikou. S dvojí symbolikou sebe sama. Se symbolikou Václava, krále českého, a Karla, císaře římského. Takže Pražský hrad. Podle některých koncepcí to měl být vlastně hrad svatého Václava, Wenzelsburg. A nedošlo na to. Je tou schránou pro ty české korunovační klenoty. A tam je ta slavná identifikace těch kruhů země, je to České království, uvnitř něj to Praha a tak dále, až po tu prostě kapli svatého Václava, to už známe. A kousek dál si postaví Karlštejn, no Karlův Týn tedy, přesně, německy nazvaný Karlštejn je vlastně ta počeštěná verze. A to je, milí přátelé, třeba držnu tuto knihu, když vlastně teď čeká jiná kniha. A to je hrad, který je určený na schránku říšských korunovačních klenotů. Na schránku tajlen z toho. Vidíte to? Vidíte to? To, co vidíte, milí přátelé, to je, jak říká autor této knihy s krásným rakouským jménem Heinrich Pleticha, Des Reiches Glanz, ten lesk říše, to je císařská koruna římská, která podle tradice byla nalezena v hrobě a na hlavě Karla Velikého, čili toho Karla Velikého, na kterého se Karel odvolává, a která se reálně mladší, a k ní samozřejmě mnozí kunsthistorici potom dodávají všechny možné výklady, odkud vlastně pochází, ty jednotlivé části, ty emaily, ty drahokamy, ty perly a tak dále. Ale to je jedna stránka, věc je ta fyzická. Jak jsme říkáme, pro Karlu si je podstatně to symbolické. A pro něj symbolické je to, že se tady ten Karlštejn stává v tu chvíli centrem říše. A tuhle tu knížku, ten Des Reiches Glanz, taky mimochodem stála prostě za překlad do češtiny, to jsem s chroublostí koupil ve Vídni v Schatzkammer, neboli ve vídeňské klenotnici, kde právě jsou dnes uchovávány ty říšské klenoty. Dneska už se na ně přesně každý zaplatíš pár eur a můžeš se jít podívat na klenoty. Bylo bráno jako to, co prostě symbolizuje tu říši. Neboli, že jo, fyzicky, ta říše samozřejmě to nebyla Evropa. Jo, to byla řekněme střední Evropa. Jo, zhruba dnešní Německo, Čechy, Rakousko a část Itálie, Burgundsko. Ale tím nárokem, symbolicky, je to říše světa. Je to křesťanstvo. Das Christentum je prostě přítomno v téhleté koruně. A to znamená, když Karel pro ní buduje Karlštejn. Ne pro sebe, to není jak noci na Karlštejně, jak to známe z toho, že a císař, toto všechno nebylo vybudováno kvůli lopatce svaté Kateřiny. Ha, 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 jak znám císaře, mohlo to být vybudováno. No. Ale bylo to vybudováno kvůli té koruně. Takže když to Karel buduje,
tak z toho činí sídlo říše, ne Českou království. Tadyhle jsou vedle sebe dva krásné obrázky knížce Des Reiches Glanz. Na jedné straně je podoba Karlštejna tak, jak byl před tou neogotickou mokrovskou přestavbou, dochován na obraze z 19. století. A to se vidíte na druhé straně, jako je ten bobek. To je, přátelé, prosím, futrál. To je futrál, který se nechal v Praze udělat, ne, že on se nechal udělat, ale Karel nechal udělat futrál na říšskou korunu s tím, že má už prostě natrvalo být u nás. No ale pšouk. Říše pominula a zůstal ten futrál, a i ten futrál se teda ukazuje ve Vídni. No a když se pořádně rozhledneme po tom Karlštejně, tak zjistíme, že tam nic českého není. Českého nejenom ve smyslu etnickém, že ho rozlišujte u koženého futrálu nebo obrazu etnicitu malíře, ale i ve smyslu symbolickém, protože že jo, máme samozřejmě slavnou kapli svatého kříže, tu jsem snad ani tady nevyhledával, protože všichni vědí, jak to vypadá. A kdyby měl člověk dost času si ji prohlédnout opravdu, tak zjistí, že opravdu ta výzdoba, jo, ty tři prdele těch světců a světic a světátek, to je to křesťanstvo, to je ta říše, to je das Christentum. Tam není nic moc českého, tam se nenajdeme české světce, ale oni jsou rozmístěni podle svého rangu, podle toho, kam patří. Jo, čili Václav je mezi panovníky, Vojtěch je mezi biskupy, Ludmila je mezi vdovami. A to kvůli čemu to celé je, ten jakoby ten výklenek oltářní, který není oltářní reálně, protože to není reálně bohoslužební prostor. Ten je pro ty říšské klenoty. Neboli ten Karlštejn je vlastně říšské sídlo v tomto smyslu. A jedině to, co je tam české, to najdeme na schodech. Kdybychom drsně řekli, na schodech pro služebnictvo. Jo, tam je ten svatoludmilský, svatováclavský cyklus, když je kráčí po těch schodech vedlejších, tak tam je jakoby ta osobní cesta Karlova v úzovkách, která tam vede do té kaple, tak jako to jo. Ale to reprezentativní je vlastně říšské. My se k noci na Karlštejně ještě dostaneme, v pravý čas si z toho něco ještě připomeneme. Ale na Karlštejně zůstaneme ještě z jednoho důvodu. A to proto pustíme tady Heinricha Pletichu. Znovu vyzývám česká nakladatelství, ať to někdo nechá přeložit, ať to někdo vydá. Ale Apokalypsa. Já vyberem Karla jako toho státotvorného, toho, co přesně buduje a ty symboly a jak se zhromažďuje ty ostatky a klenoty a vzbudoval se svou říši na věky. Jo, pořád to Bergliovské imperium sine fine dedi, to, co už jsme tady měli. No jo, ale zároveň je v tom karlštejnském symbolickém systému strašně silně takzvaná karlštejnská apokalypsa. A tadyhle jsem si připravil obrázek rozkošný opravdu. Na jedné straně maska démona bouře a město zničené zemětřesením, detail z apokalyptického cyklu. A na druhé straně masky hlasů vesmíru. Ja? To zní jak prostě z Williama Blakea nebo z něčeho takového. Vůbec ne 14. století. Ale ano, je 14. století a to je ta druhá stránka toho Karlova mentálního světa. Jasně, budování říši na věky a současně ta obava z toho, že vlastně přichází konec světa. A že možná přichází Antikrist. A víme i o té zvláštní epizodě, kdy Jan Mlíč z Kroměříže na nějakém kázání prý řekl Karlovi, a ten velký antichrist je ty. A existuje také výklad, že když Karel si buduje ten hrad, tak to není jenom to symbolické centrum říše, ale že je to pevnost proti antichristovi. Takže všechny ty ostatky, všechny ty lopatky svaté Kateřiny,
desítek dalších prostě, které tam byly v těch oltářních obrazech kapli svatého kříže za prostě v těch rámech. Měli chránit Karla. Až přijde ta apokalypsa. Jo, že to bude ten opravdu ten, jo, že ne, jak si říká, jak je takové to nové slovo, ty prepaři nebo prepiste, že se připravují na konec světa a mají doma ty zásoby vepřové vlastní šťávy a kulomet a tekutý podpalovač. Takže Karel IV. Vlastně si budoval Karlštejn jako bunkr, jo, kde samozřejmě se bude chránit duchovně, ne nějakými houfnicemi, které ještě nebyly bez tak. A jednou se měl možnost po Karlštejně celý den lozit. Už je to dávno, už někdo to vlastně zprostředkoval. Byli jsme tam se Zdeňkem Neubauerem, budiš požehnána jeho paměť, a s ještě jedním člověkem, který tehdy nám připadal jako zajímavý originální myslitel, ale je to jenom takový ezoterický tlachal, který se navíc prodal Putinovi. Ale holt prostě jako pomíjejí říše, pomíjejí přátelské vztahy a pomíjejí intelektuální autority. Takže víc toho pána uvidíte na ezoterických serverech, tak jako tím více mu zapotřebí se smát. No, a tam jsme prostě lozili a pokoušeli se tak jako se laicky interpretovat, co, nebo ne laicky, ale z hlediska, ne kunzistoricky, ale z hlediska těch symbolických světů, to interpretovat. A říkali jsme, tam je strašně málo toho jaksi hřížského, triumfálního a strašně moc té apokalypsy. Tam třeba jeden obraz, jak se muž, který má křížový nimbus, má kolem hlavy svatozář a křížový nimbus, čili to, co prostě nosí Kristus Pán, a jakoby schovává se do truhlice. A zároveň nese rysy Karla IV. A ty rysy Karla IV. Jo, jako velmi individuální, které se nikomu jinému nepodobají v rámci možností malíství 14. století. Třeba nese taky třetí z králů ve scéně tří králové, čili prostě epifanické. Jo, a takhle se objevuje ten prostě motiv, že jakoby Karel je jakási zvláštní vyvolená bytost, která navazuje na toho Karla, a že ti tři králové symboliční potom taky můžou být chápeni ne jako Kašpar, Melichar a Baltazar, což jsou jistě jména, že jo, bez tak vymyšlená až středověka, ale Konstantin, Karel a Karel. Ti tři vyvolení králové křesťanstva. Konstantin, který prostě konvertuje ke křesťanství a začíná tu římskou říši křesťanskou. Karel, který v 8. století obnovuje. A Karel IV., který si myslí, že ji obnovuje znova. A jak jsme tam tak lozili po tom Karlštejně, více napadala myšlenka, jestli tam vlastně není nějaké jako strašné rouhání, nějaká strašná spupnost, strašná posedlost sebou samým. Jistě každý velký muž je poněkud posedlý sebou samým, ba každý tvůrce je posedlý sebou samým, protože jinak by nemohl tvořit. Ale taková ta blbá novinářská fráze, nevidí mu do hlavy, nikdo z nás nevidí do hlavy Karla IV. Jistě u něm existuje 15 000 prdelí, jak semestr pokračuje, tak už mi neříká mandele, už prostě, už to je drsnější. Množství knížek, výkladů jeho duchovního světa. Tohle je třeba Zdeněk Kalista, knížka, která už je stařička, vyšla roku 70, ale Kalista ji vlastně psal ještě ve 40. letech, pak bolševici zavřeli. Bolševici rádi zavírají bývalé bolševiky, kde zkoumá vlastně Karlův vztah těm jakoby hlavním duchovním proudům doby, těm duchovním autoritám. To znamená, zkoumá se vlastně vztah Karla k Augustínovi a jeho, zvláště jeho nauce o dvojí obci, De Civitate Dei, De Civitate Terrena. A zkoumá se jeho vztah vlastně ke scholastice, hlavně k Tomáši Akvinskému. Ne, že by Karel IV. Četl sumu. Samozřejmě to sám ne, takový magor nebyl, ale nějak se pohybuje mezi intelektuály, kteří ji čtou už nejmenší. A jaký má vztah k Dantovi a jeho konceptu obnovy
Říma a jaký má vztah k nějakým modernějším proudu Marciovi Spadovi. A Kalista vlastně zjišťuje, že Karel je mentálně poměrně konzervativní, ale že pak drží toho augustinovského a že ty jako nové humanistické proudy, které v tom 14. se objevují, vlastně už jdou trošku mimo něj. Pak se ještě dostaneme ke vztahu k Petrarkovi. A nebo jiná kniha, která právě vidí ten světový nebo evropský rozměr, to je od Fernanda Zeibta, Karel IV. Císař v Evropě. Ferdinand Zeibt je taky docela důležitá postava, protože to je, dneska by se řeklo sudetský Němec, já to slovo nemám rád, já raději říkám český Němec, to je prostě Němec z Čech, který už prostě žije tedy v Německu, ale zabývá se českými dějinami. A tohle je právě pokus vidět Karla v tom prostě světovém kontextu své doby, nikoli v toho vnitřního českého. A bez pochyby prostě dalších karlovských knížek je množství. A přesto jako by mu pořád nějak nevidíme do hlavy. Přesto pořád jako by ta symbolika karlštejnská, jak se ukazuje, nám zůstává nějak enigmatická. Jo? To, jak se v něm mísí, to jakoby to tvořivé, státotvorné a ty apokalyptické nálady doby. Ignoramus ignorabimus, jak říká jedna středověká poučka. Nevíme a nebudeme vědět. Historiky trápí, ale trápení provází život lidský. No, to jsou obrazy. A teď texty. My už jsme si jeden... Jo, tohle je soubor kroniky z doby Karla IV., kde je i ten Karlův vlastní životopis a všechny možné kroniky z té doby, čili Pulkava. No a které to si právě řekneme? Kosmas. Starý Kosmas. To byl ten Livius, který neměl August. Ten velký historik, velký historický spisovatel, který vlastně neměl vládce, kterého by mohl adekvátně popsat. Karel IV. Bez pochyby při vší své rozpornosti je velký vládce a nemá Livia. Ani Pulkava, ani Marignola prostě nejsou Liviové, to jsou takový jako průměrní kronikáři, případně řekneme si ještě co. A Pulkava je ovšem zároveň ukázkou, že Karel opravdu do toho intelektuálního světa vstupuje. Že opravdu ta Pulkavova kronika byla psána s jaksi velkou Karlovou intervencí, dokonce vlastně je tam vložena ta Karlova svatováclavská legenda jako intertext. Jo, je to jakoby skutečně prostě Karlova kronika, kterou píše, tak říkajíc, rukou Pulkavovou. A velmi si tam prostě dává záležet na té symbolice a proč já jsem si založil tady to. Založil jsem si to kvůli symbolice, samozřejmě, proč jinak. Protože ta kronika je teleologická, to znamená, ona směřuje k nějakému telos, k nějakému cíli, k nějakému finále. Jo? Kosmos prostě píše až do své současnosti, tak a tady jsme skončili, protože prostě to je současnost. Basta fidli šmidli, musím skončit, protože každá kniha jednou skončí. Ale ta kronika Pulkavova, ta je psána k tomu, že byly nějaké dějiny a teď je ten vrchol. A celé ty předchozí dějiny české jsou interpretovány tak, že vlastně všude je tam předvídáno to, že jednou přijde Karel a dovrší to. Takže už když se mluví o Přemyslovi a Libuši a známé scény, která k Libuše říká a pošlete tam do těch stadic, tam já mám už prostě vyležené místečko na mezi. A teď se řeknu. Když Přemysl už jede teda do Prahy po D8. Řečený kníže sebou také vesel střevíce a mošnu vyrobené z líka. Když byl dotázán na to, proč je sebou veze, odpověděl, chci je nechat uchovat na věčné časy na hradě Vyšehradě, dokud nestrouchni její, aby moji potomci viděli, že byli posazeni na knížecí trůn z chudoby, aby nespichli. Protože pyšní dívají po zásluze ponižování
a nízcí procnost povyšování. Vidíme, jak pohanský kníže Přemysl hezkým evangelium. Střevíce, a teď to přijde, jsou až do dnešního dne velmi pečlivě chovány v kostele Vyšehradském předvečer korunovace českých králů, když kanovníci a preláti jdou v procesí vstříc budoucímu králi a ukážou mu střevíce a položí mu mošnu na ramena, aby králové měli na paměti, že pocházejí z chudoby a aby nikdy nespichli. To znamená, Karel tady píše o tom korunovačním řádu, který on sám vlastně dovršuje. Ono to nějak existovalo, ale Karel tomu dává prostě ta pravidla, jo? Takže ano, je tam to říšské, ale zároveň v tom českém naopak velmi trvá na tom mýtu lokálním a Pulkava to má prostě ukazovat, jak to všechno směřovalo k němu. A druhý motiv, který je velmi důležitý z Pulkavy, je motiv české návaznosti na Velkou Moravu a na... nebo to už není Pulkava? Pozor, to už je v tom druhém kronikáři. Pardon, to není v Pulkavovi. To je v tom druhém a to je Magor. Tedy, v jakém smyslu je to Magor? Jan z Marignoli, titulární biskup Jan z Marignoli, kterého si Karel objednal, aby mu napsal tu kroniku světovou. Protože ta Pulkavova, to je domácí, to jsou ty naše storky. Ale Marignola má psát a chce psát kroniku, která vsadí české dějiny vrcholící Karlem do dějin světových, a to do dějin světa říše a zároveň do dějin náboženských. Takže ta kronika vlastně vůbec není kronikou Čech. To jsou takové jako, no to rozdělili na knihu náboženskou a knihu králů, kde líčí jakoby ty duchovní dějiny a potom líčí dějiny císařů římských, říšský, či obrov začíná tím Karlem Velikým a potom do toho nějak teda zaplet ty české dějiny a zároveň si chudák malý stýská předmluvě. Říká, Karle, Karle, co jste si to na mě vymyslel? Kdo se v těch českých chronikách má vyznat? Připadám si jako v Daidalově labirintu, jak tam bloudím, pokouším se v tom vyznat. Představme, jo, prostě Ital, který dostane jako tohleto pověření a teď se zkouší vyznat v těch prostě bořivojích přemyslech. Česky neumí, pochopitelně, a vůbec se v tom nevyzná. Takže prostě si vymýšlí a plácá. A paradox, opravdu jako a teď už ne z hlediska dějin světa, ale dějin literárních žánrů, ta Marignolova kronika vůbec dneska neslouží jako historický pramen. To je spíš jenom jako přesně doklad té Karlovy semiozy sebe sama. Ona slouží, ona je v dějinách literatury jakožto cestopis. Protože Marignola předtím cestoval na Ceylon a do té své kroniky vlastně, ač to vůbec nesouvisí s českými dějinami, prostě nacpal svůj vlastní cestopis. A to je cenné. A to je to jediné cenné, které na tom je. Semioza a potom jeho vůbec nesouvisející vzpomínky. Je to já sama, jak je v tom prostě. Já radši sám to napíšu. Ale ta semioza a to, co jsem mylně chtěl přišnout Pulkavovi, to je to české dědictví Moravy a české dědictví Evropského východu. Kdy se tam říká k roku 1086, že léta pání 1086 římský císař Jindřich III. Co všechno vymyslel. A když se sešli kurfiřti, byla řešena složitá věc, která upadlo a zaniklo bývalé království Moravské. Jemuž byly za času zemřelého svatopluka posledního krále Moravanu podřízeny Čechy, Polsko, Rusko i mnoha jiná knížectví i národy a země. A která od dob, kdy zemřel řečný král Svatopluk a po spustošení řečnou království z Moravského krále, a že by prospělo cti říše, kdyby se všemožně postarala o obnovení takového přeskvělého knížectví.
No a nebudu to číst celé dlouhé, v finále je úplně fiktivní, prostě fiktivní text, že Čechám bylo přištěno dědictví Velké Moravy, obsahující nejenom teda Moravu jako Moravu, dnešní Malou Moravu, ale právě Moravy jako markrabství, Polsko, Rusko a ostatní výšectví a země, že kdysi patřili ke království moravskému. Byla blbost, ne, k Velké Moravě, že jo, nikdy nepatřilo Polsko na to, že Rusko. K říši raných Přemyslovců snad jako náležela část Haliče neboli Krakovska a Rusko neexistovalo, to je špatný překlad, je Rus, je Kyjevská Rus. A ten nikdy nebyla součástí ani Velké Moravy, ani říše prvních Přemyslovců. Co to tady Marinela píše? To jsou Karlovy ambice. Karel měl univerzální ambice. Karel byl vládcem západu a on chtěl východ. Proto je to tady. A? Ja? To je prostě programový text. Takže Karel chtěl být opravdu reálně tím univerzálním vládcem. Co je to vlastně českého? U českost si, přátelé, ještě jednou krásně zpochybníme pohledem na tento nádherný severoněmecký Bachstein. Bachstein je staré krásné německé slovo, doslovně to značí pečený kámen, jinak řečeno cihla. Cihla je pečený kámen a na severu Německa, že jo, prostě nemají šutry, takže stavby se dělají z cihel. A celá ta severoněmecká gotika je cihlová. A tam na Labi v Braniborsku leží i město Tangerminde. Tady z něj máte krásné obrázky z Tangerminde. A to bylo město, které bylo Karlovým sídelním městem tam. A své poslední roky, že se burt prostě jako jezdí někam sem, Praha, Norimberg a kdo ví kam. Ale v zásadě ty poslední roky strávil hlavně v Tangerminde. To znamená, že on to Tangerminde začal pokládat za důležitější než Prahu. Protože měl nějaké další ambice tam dál na sebe. Jo, my víme, že Alžběta neboli Eliška Pomořanská, ta čtvrtá žena byla vlastně tam kousek odsaď Pomořanskou, už je hned za Braniborskem. On měl nějaké plány. Je zvláštní. U řady těch jakoby českých budovatelů, českých říší máte pocit, že nějak jako vidíte, jo? Přemysl prostě. Ještě kousek, kurv, ještě kousek, jo? Ještě kousek, až jsme na dranu. A u Karla čtvrtého máte pocit, že ty plány tam tak jako víří hlavou a vlastně nevíte, kam on sám směřuje. Pokud on sám to vlastně věděl. Celá ta přednáška se jmenuje mýty a antimýty. A je tedy zapotřebí zmínit i, já nevím si, když říkám, že to byl možná apokalyptik, až to byl možná muž s ambicí opravdu prostě světovlády, pak tam to snění o tom Jeruzalémě a všechno. Jestli už to je antimýtus, nebo je to jenom výklad. Rozhodně antimýtus se objevil v prostředí německém a v prostředí italském. V prostředí německém Karel získal velmi nelichotivou přezdívku Pfaffenkönig. Pfaffe je úžasné německé slovo, že jo? To se mu opravdu musí říkat daleko, abyste nepoprskali toho, kdo je příliš blízko vás. Pfaffe je zrovna flandiák. Flandiácký král. Jo, furt je prostě ostatky a něco a zakládání biskupství a kostely a že vlastně to náboženské je, pro něj bylo důležitější než to světské. A Pelcl, František Martin, ho ve své kronice české má potřebu hájit a říká to všechno, co o něm říkají němečtí kronikáři. To jsou prostě pomluvy a není to pravda, byl to velký panovník, velký státotvorný. Tahle ta knížka to není Pelclova česká kronika. Pelclova česká kronika bohužel stále není v moderním vydání. Znovu hodry, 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 hodry. Jo? Co všechno ze starých českých textů nemáme vydáno. Jo? Není Beckovský v novém vydání, Hájek už je, Beckovský pořád není, čili ta hlavní kronika 17. století.
A nyní Pelcl, čili nejdůležitější pokračovatel českého kronikářství na přelomu století 18. a 19. To jsou paměti, zaplať pánu, že máme aspoň tohle. Jo? A Pelcl je samozřejmě, on je josefinista. Jo? On vidí Karla v tom aspektu toho budovatele. Jo? To, co se potom prostě v Čechách dál jako šířilo, tak jako ty ostatky, to je taková kolegrace, o tom už nemluvíme, mluví o tom budování říše. A hlavně fakt ten zápas, jestli byl teda vlastně Čech nebo Němec. Čech, ok. Eliška Přemyslovna, budiš. Jo. Když teda pomineme, že to ještě že matčiny strany, jsou tam prostě jiné věci. Jo, kolik té české krve v něm reálně bylo. Zase věc semioze, on to pokládá za podstatné. Jo? On mluví o Elišce, své matce. On vlastně i v těch kronikách je to přítomno, ta paralela. Jo? Václav a Ludmila, že babička, Karel a Eliška. Jo? To je to, z čeho on vchází, to je ta linie, je to pokračování té posvátné české dynastie. A tedy. Takže to jsou už jako ty trošku... zamotal Pelcl, státoprávní. Jo, že se zapomnělo na ty aspekty symbolické, ostatkové, natož na tu apokalypsu a ztroznilo se stále více to státní, státoprávní. Ostatně tohle to všichni znáte, ale říkal jsem se přece tady připomenu. Noc na Karlštejn. To je to opravdu, chceme-li malo české, ještě Brychovou takhle z druhé strany. Maločeské pojetí Karla. Jo? Za normalizace vznikl tenhle ten prostě vynikající, strašně vtipný muzikál, jistě podle hry Vrchlického, ale velmi vtipně aktualizovaný. Tam se zdůrazňuje, tam ta Eliška říká, teda Alžběta Pomořanská, on je prvním vladařem Evropy, ale zároveň tam přijde ten Karlštejn a říká, tady jsem doma, tady jsem mezi svými, buď Bohu a svatému Václavu chvála, a plete tam ten košík a přijdu za ním ti poslové braniborského kurfiřta a vévoda bavorský a chtějí po něm nějakou světovou politiku. Říká, ne, já chci mír a Čechy. Jak by tím říkal, já chci tu normalizaci, já chci ten poklidný život. Kde škubeme tu husu, i ta husa radši vidí, když jí beří škube chlap. Kdo se za to pání stydí, ten je duchem stár a sláb. Jo, akorát se teda musí rozumně vyřešit, že s tou zbožností se to nebude přehánět, takže nakonec ty ženské se pustí na ten Karlštejn. Jo, takový ten náš malý Karlíček, který sice nominálně je uznáván v Evropě, ale vlastně jde o to, že tady prostě sedí tady u nás doma a máme se dobře a máme tlačenku a pivo a Gustav Husák každý nový rok nám poví nový úplně stejný novoroční projev. Vlastně je, že trochu podobně hledí na Karla IV. Petrarka. Petrarka, což je současník, si uvědomuje tu mimochodnost středoevropského a italského prostoru. V Itálii už je renesance. Dante už je dávno po smrti. A Petrarka je jeho současník a furt ho láká do Itálie. Říká, ty jsi přece ten římský císař. Protože Petrarka od něj chce, aby vyřešil ty věci italské, aby se stal římským císařem, aby usedl na kapitolu. Karel byl v Římě samozřejmě, on byl korunován v Římě římským císařem, ale odhoď tedy odklady. To vědomí tě přiměj, abys přišel a v mračných našich protivenství nám ukázal vytouženou záři své přejasné tváře. Nedej se zdržovat péči o věci za Alpami ani původem své rodné země. Kdykoliv na Germánii pohlédneš, na Itálii pomysli. Tam ses narodil, zde jsi byl vychován, tam máš království, zde království i říši. A toto bych chtěl říci, i když všude najdeš jednotlivé údy, zde najdeš samu hlavu svého panství.
Cítím ovšem, že u všeho novost budí nedůvěru, ale ty nejsi lákán k ničemu novému a Itálie ti není méně známa než Germánie. Vždyť si nám byl od svého dětství laskavým božstvem přislíben. Vznešená tažení svého slavného otce si provázel s obdivuhodnou zdatností. Pod ním si poznal italská města i mravy lidí a povahu země i základy slavného válčení. A tak dále prostě, pojď sem, pojď sem. Pojď se mnou k nám, tam do Itálie, kraj teď hýří nádherou. Ta země lásky plná touhy, je ty navždy smíš ji zváti svou. Pardon, to bylo takový jako, to mě v hlavě přeskočilo. To je samozřejmě, pojď se mnou k nám, tam do Arkádie, a je to z Offenbachova Orfea v podsvětí. Ale jakoby ten Petrarka ho prostě láká, a lákalo k tomu, co právě řada německých panovníků už vykonala. Fridrich II., který byl také vlastně císařem německým, ale usadil se na Sicílii. Takže existuje mimo Čechy i ta představa Karla, který vlastně nedělá to, co má dělat. A pak, aby to bylo ještě složitější, pak se objevil ještě jeden těžký antimýtus. Ono se o tom vědělo, ono to nebylo nic tajného. Jenom, a to je ta semioza, jenom se prostě začalo o tom před pár lety mluvit. Karel IV. Léta páně 1349 v Norimberku. Přinejmenším povolil a možná je trošku inicioval pogrom na místní židy. No. Ať si o to myslí, kdo chce, co chce. Zvažuje viny a neviny a zásluhy a provinění a zásluhy a milost. Já k tomu dodám jenom jede král, Martina má dotazy. První dotaz, to o té apokalypse, uh-huh. Když to řekneme moderním jazykem, to, že byl Karel Prepr, to je nějaká oficiální interpretace? Ne. To nás tehdy napadlo na tom Karlštejně, já jsem to nikde jinde nenašel. Takže je možná, že to je blbost. Klidně, je to možné, že to je blbost. Mně to znělo dost pravděpodobně, že prostě přijde antikrist, já se schovám v kapli a jenom mi teda od něj nepřijde moc hezký, že chtěl zachránit sebe a ty ubohé poddané by nechal chudinky s antikristovat. Ale je přece vyvolená nádoba. On je ta genová banka. On je ta posvátná dynastie. On je ta krev Karla Velikého. Jasně, takže ten zbytek je jedno, protože on to může obnovit. No samozřejmě. Jo, dobrý. Ty mluvíš jako osícenka, ty mluvíš jako spolu nějaké rovnosti lidí. Podaný to se vždycky nějak řeší. Důležitá je prostě ta Royal Line. Jasně. A potom k té Petrarkově kritice, nebo obecně italské, tak Karel neřešil ty říšské záležitosti? Nějak? On je přitom řešil. Jo. Když jsou potom ty, já tu monografii mám připravenou na druhou přednášku, tak teď nebudu tady pobíhat po pokoji, tam je mapa jeho cest. On vlastně v té Praze moc nepobyl, natož na tom Karlštejně. On neustále prostě jezdí a řeší věci. Ale většinou to řeší v rámci toho severu, či té Germánie. Do té Itálie se jede nechat korunovat, jo, ale Petrarka si představil, že on tam prostě přesídí, že obnoví, jo, to byla Petrarkova idea, že prostě se obnoví římská říše centrem v Římě, že prostě bude sedět na kapitolu. Pak ještě nepříjemnost Židí, bylo to pro prachy ten pogrom, nějak strádala říše, ne, země, cokoliv. Ne. Obávám si, že to souvisí s toho zasranou zbožností. Jo. Blbý. No. Poslední věc je ke kronice. Mm-hmm.
nebo k vlastnímu Karlovu životopisu, to je do češtiny přeloženo v ich formě. Ano, ano, je to skutečně prostě mluví jako já. Já. Já, no. Nebo my někdy, my. Jako používáme. Je tam to někdy to my, to je moje oblíbená divnost. A vlastně ještě nebyl to poslední dotaz. Ještě se k Vita Karolí vztahuje jeden dotaz. No. Karel byl velmi, velmi zbožný. Ano. Na tom se shodneme. Taky se můžeme shodnout na tom, že i velmi, velmi zbožní lidé věřili v té době na různé návštěvy ze záhrobí a tak dále, že už to byla normální běžná věc. Ale co to strašidlo tenkrát? Teď který? Myslím, zjevila svatá Kateřina. Ne, myslím. Skutečně to strašidlo. Já jsem zapomněla, na jakém hradě to bylo, ale bylo to někde na Moravě, tuším, a je to ta historka o tom, jak Karel uléhá se svým tehdejším průvodcem Kastelánem, nebo Purkrabím Kastelánem dneska. Kastelán, to je něco trošku jiné. No, Purkrabím onoho hradu a začínají se ozývat divné zvuky, v místnosti rozsvítí svíce a teď tam lítá to nádobí. No a jako kam směřuje dotaz? Teď je to strašně pohanské, strašidla. Středověk, co chceš? To se úplně vymyká. Ne, to se vůbec nevymyká. Intelektuál byl zbožný, byl až na půdu a věří na strašidla. To je normální. Je. Jako na strašidla, znovu, hovoříš jako osvícenská žena. Jo? To, že na strašidla běžně nevěříme, je opravdu prostě až od doby Palclovy. Aspoň oficiálně. Jo? Do té doby i prostě ve všech možných barokních legendách se to prostě hemží. Všimožný. Renesance italská taky, tam je prostě zjevení duchu, co chvíli tam bů, něco. Jo? To je až to odkouzlení světa. Mm-hmm. Jo, ale opravdu až osvícenství. Jo, dobře. Tak to bude asi všechno. Prostě jenom, když byl na Karoštejně, tak byl chráněn před antikristem i před strašidly. Já myslím, že to je úplně jasné. A kdyby to někomu nebylo jasné, tak se mu jistě v noci zjeví svatá Kateřina a úplně jasně mu to vysvětlí.